Takže už bude teraz naozaj len na ňom, aby našiel niečo, čím vás zaujíma, čím tú energiu vo vás tak podporí, pretože ešte stále ju máte. A ja si myslím, že túto úlohu úplne najlepšie zvládne Mark Girasa, ktorý prišiel teraz vás odhadnúť. Rovno ma zaujíma, akú tému si... Keď sa tak pozrieš, čo to bude za tému? Co to bude za tému? Dobré odpoledne. Téma se bude vyvíjet organicky. Dobre. Ano. Ďalšia veľmi správne, lepšia odpoveď ani nemohla byť. A ešte jedna otázka, bude aj čas potom na otázky, ano? Od občanov. Protože se to bude vyvíjet organicky, tak se necháme překvapit i ohledně toho. Dobre, možná mám také neorganické otázky, to je hrozné. Tak idem preč, nech sa páči. Děkuju. Dobré odpoledne, já jsem se na vás moc těšil. To tady takhle bude furt svítit, že jo, asi? No. No tak dobře, asi to je proto, abyste neviděli jenom oči a zuby. Tak necháme rozsvícit, no ale já na vás... Jo, takhle to je lepší. Dobré odpoledne. Já jsem akorát přijel z Košic, já jsem tam dneska dopoledne vystupoval na akci, která není úplně podobná, ale stejně tak přitáhla spoustu lidí, který zajímá ten osobní rozvoj, osobnostní rozvoj, duchovní rozvoj, profesní rozvoj. Já nevím, jak se tomu dneska říká všemi těmi různými termíny. A právě vždycky největší otázkou, když mám přijít před publikum, který až tak dobře neznám, nebo vyloženě to nejsou lidi, kteří si koupili lístek na Girasu, tam je to jednoduchý. Tam vím, že můžu přijít a můžu mluvit o čem chci a bude to v pořádku. Ale odhadnout publikum, který až tak dobře neznám, když mám přijít někam a nevím přesně, jaký typ lidí ta akce přilákala, je vždycky problematický. Tak já se před tím bráním jednoduše, nepřipravuju se. Mám nějakou ideu něčeho, co si myslím, že je velmi zajímavý vhled, a protože, jak Adélka říkala, už ty témata jsou hodně vypoužívaný před takovou skupinou, jako jste vy, tak si myslím, že tohle to bude vhled, který bude opravdu hodně objevný. Každopádně vám můžu garantovat, že v Bratislavě jsem na svých seminářích nikdy se tohohle z toho tématu takhle do hloubky, jak mám dneska v úmyslu, ještě nedotýkal, tak si myslím, že to může být zajímavý. Úplně na začátek, aby jsme se shodli jenom na té úplně základní platformě, z které vycházíme, já se chci zeptat na jednu věc, která je velmi ošemetná. Je to taková ezoterická věc, ještě k tomu je hrozně provařená, je zprofanovaná naprosto, a to je přesně ten tisíckrát ve všech pádech skloňovaný zákon přitažlivosti, pod kterým já vlastně nevím, co si kdo představuje, asi tak podobně, jako nevím, co si kdo představuje pod pojmem pozitivní myšlení, protože přestože to všichni skloňují ve všech pádech, tak si někdy nejsem úplně jistý, jestli ten význam už trošičku nevyprchal. Přesto ten zákon přitažlivosti je přece jenom to, co na dennodenní úrovni každodenního života nám skutečně ovlivňuje, jestli nás to tady baví, nebo jestli nás to tady nebaví. Proto o tom všichni ti speakři mluví, proto tolik různých nauk, jak se dostat k tomu, co chci. První představuje ten zákon přitažlivosti a pak se samozřejmě spekuluje o tom, jak funguje, jak se na něj napojit, jak tu mysl přeprogramovat, aby samozřejmě v souladu s ním tvořila v tom našem životě, co chceme. Já k tomu právě dneska mám takový dost zajímavý upgrade. Já někdy se těmhle tématům, jako je právě tohle dost ezoterický téma, zákon přitažlivosti, někdy trochu vyhýbám. Nechci až tak úplně spadnout do toho ranku těch speakerů, co jsou takový, já pro ně mám termín ezoterický pošuci. Jo? Tak přeju si být vždycky trošku víc příčetný a stát nohama na zemi. Přesto tohle téma je tak zásadní, že ho chci otevřít. Nejdřív, než půjdeme dál, tak se chci zeptat, kolik z nás, co jsme se tady sešli, jsme takový ty vyloženě pragmatický mozečky, to znamená, rádi strategizujeme, bilancujeme, všechno je intelektuální spekulace, všechno je úvaha, všechno je strategie, všechno je logika. A kolik z vás naopak opravdu plyne s proudem? Já vím, že obecně ženy mají tendenci plynout s proudem. Samozřejmě, že chápu, že jsem na umění být ženou, takže vy jste tady všichni úplně new age, takže jste v tom ponořený ještě víc. Tady řádí yangová energie ze strany na stranu. Všichni tady mluvíme, jak říkala Adélka. No. To byl takový vtip, ale musel bych ho vysvětlit. A já musím hnát čas. Byl jsem instruovaný. Jo, zapnout si ještě tady odpočet. Tak. Od teďka hodinu 25. Tak já se chci zeptat na tohle téma. Kdo z vás v životě
se setkal s tím termínem zákon přitažlivosti nebo podobné přitahuje podobné, nebo viděl film Tajemství The Secret, který to hodně silně propaguje, nebo už kdysi čet nějakou knížku třeba Napoleona Hilla Myšlení k bohatství a spousty knih, který tenhle ten princip nějaký vesmírný přitažlivosti, přitahování podobného nějakým způsobem komunikuje. Kdo z vás se s tím někdy potkal? Jasný, jasný. Plus všichni, co jsou ještě líní zvednout ruku, je skoro asi teda úplně plnej sál. Kdo z vás zažil to, že ve chvíli, kdy jste byli představený tomuhle principu, anebo jste si osvojili nějaký metody, jak ho aplikovat, dělali jste si nástěnku vizí a stanovali jste si afirmace podle Louis Hay a probouzeli jste se a dělali jste ranní vytváření a večer jste opravovali svůj den a dělali jste spousty a spousty věcí, které měly nějakým způsobem programovat vaše podvědomí. Vy se smějete, všechny ty metody jste slyšeli. Nebojte, tím vás dneska unavovat nebudu, to chápu, že je provařený téma na tenhle ten spolek. Tak kdo z vás, když se poprvé setkal s touhle naukou, kterou nás ve škole neučili, tak zaznamenal v prvních chvílích nějaký velmi zajímavý výsledky v jakýkoliv oblasti. Prostě zhubnul, nebo najednou dostal novou práci, nebo najednou našel perfektní pozemek na barák, nebo se přestěhoval do nového bytu, nebo ten správný chlap konečně zaklepal na dveře, nebo úplně cokoliv, co se vám podařilo realizovat, protože je velmi obvyklý, že v prvopočáteční fázi se největšímu procentu lidí hrozně zadaří uplatnit tenhle ten zákon. Ne, úplně vždycky je to tak o 5 let později. Takže já se chci teďka zeptat, kdo z vás zaznamenal nějaký úspěch, když byl poprvé představený tyhle metodě? Kdo z vás vyvalil oči, zkusil to, udělal si nástěnku vizí, napsal si něco, nebo si dal něco jako screensaver na monitor, nebo si něco opakoval od rána do večera a ono to fakt fungovalo? Ještě poprosím zvednout ruku pořádně, to bych si chtěl prohlídnout, jasný. No tak to se nám zredukovalo zhruba na polovinu sálu, přitom předtím to byl plný sál lidí, kteří se hlásili, že o tom slyšeli. Tahle nauka je velmi stará. Vlastně to, co je mojí velikou vášní, je to, že hledám stopy téhle nauky od všech různých speakerů, od všech různých avatarů, věrozvěstů, učenců, všech kontinentů, všech tisíciletí. A skutečně je to jedna zpráva. Je to jedno sdělení, akorát oblečený do různých kabátů. A víme, že takové věci říkal stejně tak Kristus jako Buddha. Víme, že s nima operují dnešní olympionici, kteří vyhrávají nejvíc medailí, nebo lidi, kteří vyprodávají fotbalové stadiony svým zpěvem nebo tancem. Prostě říkají to úplně všichni. V té novodobé historii asi před 100 lety se zvedla taková veliká vlna propagace těchto myšlenek, která pak zase nějak ustala, víte, jak jsou vždycky ty společenské vlny, říkalo se jí New Thought Movement a z ní přišli všichni takový ty speakři, jako je ten Wallace D. Wattles, co napsal tu knížku Jistou cestou k bohatství, podle který natočili ten film Tajemství. Ale k renesanci tohohle učení došlo před 10 lety. Před 10 lety vyšel ten film Tajemství a viděla ho 500 miliardy lidí. Což je docela velký zásah z těch 7 miliard lidí na planetě. A tak nějakým způsobem tomuhle učení bylo představené obrovské množství, obrovská část té naší západní civilizace. A teď, protože spoustu speakerů, ať už těch, kteří vycházejí z filmu Tajemství, já jsem měl tu čest, že jsem jich už docela dost potkal osobně, anebo jiní speakři, kteří si někde šli přihřívat svoji polívčičku, často začali po tom roce 2007-2008, kdy vyšlo to Tajemství, operovat s úvahou, ano, Tajemství je výborný, ale to, v čem Tajemství selhává, je povolat lidi k akci. To, v čem Tajemství selhává, je říct lidem, že se musí hodně snažit, že se musí do toho pustit, že na tom musí pracovat, že musí mít time management, že musí mít úkoly, že musí mít priority, že musí si stanovovat cíle. Jenom kejvněte, jestli někdo z vás se s tím setkal. Jo, výborný. Problém téhle rady je následující. Tím, že lidem vysvětlíte, že určitým způsobem nestačí přemýšlet, že je k tomu potřeba ještě něco dělat, je vlastně vracíte zpátky k racionální spekulaci. Tím je totiž vracíte zpátky k tomu, aby se snažili ty věci všechny zvládat tady pozemskýma nástrojema na pozemský úrovni. Jinými slovy, není to úplně to věření v zázrak, který dělá ty největší výsledky.
Na cestě k úspěchu, já jsem tohle přesně zažil několikrát v životě, se totiž uděje velmi zajímavá věc. A to je, když člověk nic nemá, nic neznamená, děláme si legraci z toho něco, být někdo nebo být nikdo, jako Jarda Dušek, můj kamarád, vždycky říká. Tak když člověk nic nemá, nic neznamená, po všem touží a všichni se mu smějou na začátku té kariéry, tak vlastně já si to pamatuju velmi dobře, já jsem začínal svůj biznis, když mě bylo 19, smáli se mi úplně všichni. Tak na začátku té kariéry vlastně nezbývá nic jiného, než spoléhat na zázrak. Spolužáci ze školky nebo ze školy mi neříkali, ty budeš úspěšný, tobě se bude dařit, tak abych já mohl nabít ty víry. Ty mi místo toho říkali, Černoušek, bu, bu, má černou hubu. Takže v tu chvíli, kdy jsem startoval z té pomyslné startovní čáry, třeba řekněme po skončení, nevím, toho gimplu, tak jediné, co zbývalo, bylo spolíhat na zázrak. Já jsem věděl, že mi nikdo nedá peníze, z kterých bych začal biznis, že nemám žádné zkušenosti, že nemám žádné kontakty, prostě, že nemám lautr nic. A tak jediné, co zbývalo, je dát si ten heroický cíl na tu nástěnku vizí s velmi chabou představou, jak se k němu dostat. A prostě tomu jenom věřit a snít a myslet velký myšlenky a utéct od těch lidí, kteří to nepodporovali. No a pak nějaký úspěch přišel. To znamená, začnete mít peníze, začnete mít vliv, začnete mít kontakty a najednou tady operování těma pozemskýma nástrojema, těma pozemskýma zbraněma je jednodušší. Co mám na mysli? Když vám onemocní někdo z rodiny, tak prostě na dva telefonáty máte nejlepšího chirurga v republice. Když patříte mezi tu skupinu lidí, která má ty kontakty, která má ty peníze, která má ty komunikační schopnosti, která má ty vyjednávací schopnosti a která má ten ksicht, který už je trošičku známý, tak spoustu těch věcí jde nějakým způsobem ošetřit, vyřešit tím, že taháte za nitky tady toho světského světa. Peníze, moc, kontakty, známosti, vyjednávání, všechny tyhle věci. Dává to smysl. No a tam je přesně to úskalí, že začnete zapomínat na zázrak. Že začnete zapomínat na to, že si na zeď můžete dát jakýkoliv cíl. S chabou představou, jak se k němu dostat. A prostě jenom věřit, že bude. Protože jakmile člověk má už nějaký ty prostředky, něco znamená, něco umí, tak to může být veliký handicap. Protože v tu chvíli se začne, aspoň já jsem to udělal mnohokrát v životě, se zase začnu snažit o to pinožení tady na té pozemské úrovni. Abych byl konkrétní. Jeden způsob, jak udělat veliký obrat, třeba když jsem obchodník, je milovat svůj produkt, milovat zákazníky, být od rána do večera nadšený, pracovat na co nejlepším emocionálním naladění, na zeď si dát úplně šílený cíl a jenom mu věřit a neposlouchat nic, co je proti. Druhá možnost, jak dosáhnout cíle, je identifikovat klíčovou skupinu zákazníků, udělat si nějaký market research, potom si připravit komunikační strategii a marketingovou strategii, sehnat investory, připravit projekt, nechat si ho zkontrolovat, najmout správný lidi, sehnat všechny ostatní zdroje a pustit se do toho. Cítíte rozdíl mezi těma dvouma přístupama, že jo? Oba dva přístupy fungují. Ten první funguje na ty Elony Musky a Richardy Bransony a nárůst 300% a zpětinásobení biznisu z roku na rok, prostě na zázraky. Ten druhý funguje na ten otravný 8% meziroční nárůst. Nic proti 8% meziročnímu nárůstu, ale je to pro mě dost otrava. Jo? Si představím, že bych seděl někde ve firmě a celý moje úsilí z roku na rok by bylo zvednout obrat o 8%, nebo o 3%, nebo o 5%, chápete? To je nuda. No a to je veliký rozdíl mezi těma dvouma přístupama. A protože ten první přístup, ten naivní přístup, Osho říká, že jde o to stát se dítětem druhého zrození. To je právě příklad, který se mi nesmírně líbí. Co je dítě druhého zrození? Děti se narodějí a jsou samozřejmě naivní, a jsou samozřejmě úplně pozitivní, proti nikomu nic nemají, na nikoho nežárlejí, s nikým nesoutěžejí, jenom samozřejmě přirozeně chtějí pozornost, to chceme my všichni. Kristus říká, buďte jako malé děti, nebo těch je království nebeské. A všechno funguje perfektně. Ale děti musí vyrůst. To znamená, musí udělat tu zkušenost, že všichni lidi se nechovají úplně hezky, že tady po tobě budou chtít třeba peníze, který se může stát, že nikdy nemá, že kam napálej, že holka, kterou si oslovil, možná nechce, že zaměstnavatel, kam si smyslel, možná nechce, že zákazník možná nechce. Prostě udělat tu zkušenost, že to tady možná všechno nefunguje úplně tak, jak bychom si vysnili v té úplně dětské naivitě. A tím se děti poučí. A jakmile děti vyrostou a poučí se, tak se z nich stanou dospělí, to jsme my, že jo?
ty už zázraky úplně nedělají většinou. A Osho říká stát se dítětem druhého zrození a myslí tím právě již poučen znova vstoupit do té naivity. Když už víš, jak jsou některý chlapi špatný, znova věřit, že ten princ na bílém koni existuje. Když už víš, že minulý zaměstnavatel ti nezaplatil, znova věřit, že může existovat dobrý zaměstnání. Když už víš, že se ti ta firma rozsypala pod rukama po 4 letech tvrdýho budování, zase uvěřit, že je možný postavit úžasný biznis. K tomu je potřeba určitá dávka naivity. Ty lidi, kteří jsou intelektuálně nejvíc chytrý, často nejsou nejvíc úspěšný. Proto Kiyosaki říká, že ty, co měli ve škole 1 a 2, potom pracují pro ty, co měli 3 a 4. A tak někdy rozumnost nemusí být až tolik ku prospěchu. Někdy je to taková ta... Všimli, znáte nějaký lidi, kteří jsou třeba docela bohatý nebo docela v pohodě a připadá vám jako, že IQ moc nepobrali? Já znám takový lidi. Říkám si, ten člověk je taky jednoduchý. Jak to, že mu to všechno šlape? Teď on vypadá, že neumí do 5 počítat. Když tady mluvíme o komunikační strategii, marketingové strategii, průzkumu trhu, identifikaci cílového zákazníka, no tak on vůbec nemá páru. A prodává za miliony. Kouzlo té naivity je veliký kouzlo, který v sobě skrývá potenciál věřit. Protože kdo je naivní, snáze věří. Dává tohle smysl? A tak to moje dnešní téma je znova zákon přitažlivosti. To moje dnešní téma je znova, jak dosahovat věcí, když nevím jak. Jenom v sobě živím velikou touhu, veliký přesvědčení, to veliký proč. Jo, aha, už tam svítíme. Výborně. Jo. To jsou takový otravný slajdy na začátek, které rovnou překlikáme. Tak. Tady asi úplně. Celý ten princip té přitažlivosti, podívejte, já vám to zhasnu, aby vás to nerozpilovalo. Prezentér nezhasíná prezentaci. Tady místní. No, dobře. Že by. No jasně, že není. Dík. Máme. No my budeme celou obrazovku za chvíli potřebovat, no ale dobře. Vyrovnáme se s tím. Úplně stručně, jenom pro někoho, kdo by teďka nechytil náš vlak, i když vím, že 80% z vás, tak jak se teďka na sebe koukáme, jste přesně se mnou. Tak jenom pro ty z vás, kteří by teďka nevěděli úplně, o čem mluvíme, takže jste se nehlásili, že víte, co myslíme tím zákonem přitažlivosti. Naše podvědomí programy, teď to hodně redukuju a hodně zjednodušuju celou tu nauku, ale jenom, aby jsme si to nějakým způsobem rychle zrekapitulovali. Celý to naše podvědomí nastavení určuje z největší části celý náš životní prožitek. Podvědomí, říká se 90% nebo 95%, 80%. Carl Gustav Jung by přidal ještě termín kolektivní nevědomí, čímž bychom to trošičku zkomplikovali. Ale pojďme to držet úplně jednoduchý. Prostě na vědomí úrovni se odehrává jenom malá část všeho, co prožíváme, malá část toho našeho života, nějaký zlomek. Na té podvědomí úrovni se odehrává celý ten zbytek. Tam leží ty programy, které skutečně vytvářejí tu naši přitažlivost. Když dělám třeba s týranýma ženama v těch projektech proti domácímu násilí, tak tam vidíte, že jsou ženy, které prostě už se rozvádí s 3. agresorem, který je byl a mají madřiny prakticky celý život. Jak je možný, že někdo si tohle přitáhne do života 3x za sebou? Jak je možný, že někdo vyhoří opakovaně a většina lidí nevyhoří za celý život? Jak je možný, že někdo už narazil na 4. zaměstnavatele, který mu nezaplatí a spoustu lidí je v zaměstnání třeba tak nějak celkem v pohodě. Jak je možný, že někdo už se léčí z X-týho nádoru a jak je možný, že někdo recidivně k sobě volá nějaký určitý životní podmínky? Víte, o čem mluvím?
Je to nějaký podvědomý program. Protože tahle ta dáma, která už teďka říká kamarádkám, že už ani nechce bohatýho, hlavně aby byl hodnej, jo, ta týraná. A říká kamarádkám, hele, nemusí to být žádný lumen, jako jenom aby byl v pohodě, aby byl k dětem a aby byl na mě hodnej. Tak na jednu stranu už ukazuje, jak snižuje všechny požadavky, protože už udělala tak špatnou zkušenost, že když ji nebude mlátit, už to bude krásný. Na druhou stranu, tohle se odehrává jenom nad tou hladinou. Proto se mi líbí ta alegorie s tím ledovcem, protože my máme velmi chabou představu o tom, co se ve skutečnosti děje. Těch 10% nahoře, když my tady budeme plavat na lodičce, tak my vidíme těch 10% toho ledovce. Souhlasila by si se mnou, že když vidím ledovec nahoře, že vlastně nemám vůbec potuchu o tom, co je ledovec? A to je přesně ono. My vidíme nějaký mentální úvahy. Jo, jenom mnemotechnická pomůcka. Vždycky, když se plácám do čela, tak to není, že jste na palici. To je vědomá úroveň naší mysli. A když bych se plácal do temene, tak tím mám na mysli podvědomou úroveň mysli. Jo? Jenom aby jsem použil nějaké svoje signály. Tak na té vědomé úrovni, to znamená nad tou hladinou, tam, kam my vidíme to, co si uvědomujeme, proto je to vědomí. Tak tam samozřejmě máme nějaké svoje úsudky. Třeba, že agresora už ne, ale jinak jsme slevili ze všech požadavků. Podvědomá úroveň je ale naprogramovaná pravděpodobně úplně jinak. V tom podvědomí leží to, jak celý život ta dáma koukala na to, jak se táta chová k mámě a jak se máma chová k tátovi. Na té podvědomí úrovni jsou představy, co si musí nechat ženská líbit. Jsou tam představy, takový třeba šílený. Babička v dobré víře kdysi řekla, pojď, já tě naučím vařit, musíš se pořádně naučit vařit, aby sis udržela chlapa. To je něco příšerného. Protože ti to podprahově už servíruje představu, že se musíš snažit, aby sis udržela chlapa. Chápete, co myslím? No a těhle programu je tam 1001, že všichni chlapi jsou stejní a tak dále. Tam někde sídlí nějaký programy, který způsobují, že když tahle dáma přijde na párty nebo na večírek, tak tady na vědomí úrovni ví, že hledá hlavně hodnýho. Jo? No a jak se tam první večer popere, tak s ním domů nejdu. Jo? Na té podvědomí úrovni ten spouštěč ale může fungovat úplně jinak. Ona vejde do té místnosti, rozhlídne se pomyslně, protože nikoho z nich nezná. Tam ten vypadá, jako že by mohl pěkně rozbít hubu. Půjdeme se seznámit. A takhle ze vším všude a vždycky 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, k sobě voláme svoje okolnosti, události, situace. Je to jako neviditelný e-mail, který rozesíláme permanentně na 7 miliard e-mailových adres dalších lidí, který pomáhá reorganizovat zdroje, volat podporu, nebo přitahovat zájem, přitahovat peníze, přitahovat zákazníky, přitahovat partnery, přitahovat lásku, přitahovat všechny typy pozornosti, protože jediný, o co tady soutěžíme, je pozornost. A tak snaha změnit ty podvědomí programy, jenom abyste byli s náma, je přesně ta snaha, který se z veliké části věnuje celý ten průmysl osobního, osobnostního rozvoje, duchovního rozvoje a podobně. Jak šáhnout do toho podvědomí a něco tam změnit. A teď, na té mělké úrovni, to jsou samozřejmě ty nástěnky, vizí a afirmace a fungují výborně. To vůbec neznamená, že někomu nepomohli vyléčit se třeba z rakoviny. Fungují výborně. A všechny další věci, které pomáhají mentálnímu vytváření. Pak jsou hlubší techniky, které nemůžeme s lidma dělat takhle ve velkých sálech, nebo nemůžeme je úplně naučit lidi z pódia, protože někdy se k tomu nevědomému obsahu nedostaneme. Proto já jsem úplně ponořený ve věcech, jako je hypnoterapie, lucidní snění, holotropní dechání, šamanské ceremonie, všechny různé typy vstupů do těch našich větších hloubek podvědomí, které nám pomáhají něco tam opravit. To znamená něco opravit v lucidním snu, něco vyventilovat při holotropním dechání, něco najít při šamanským bubnování při nějaký cesty do hlubin podvědomí, nebo něco vyřešit po požití nějaký medicíny, která otevře nějaký 13. komnaty, které normálně jsou zavřený. To je spoustu lidí, kteří si nesou nějaký velký trauma, tak je to přesně to trauma, který způsobuje, že rychle stárnou. Je to přesně to trauma, který způsobuje, že mají často finanční problémy. Je to často přesně to trauma, který způsobuje, že mají partnerský problémy nebo nemají partnerský život. Je to přesně tohle trauma, který způsobuje těžké uplatnění na trhu práce. Protože to všechno souvisí s tím, jestli se cítím být tady na světě vítán, jestli se cítím být tady na světě milován. A pokud můj základ života byl takovej, že ne, tak se to samozřejmě reflektuje
úplně do všech oblastí. A tak tyhle techniky hlubšího zásahu do toho podvědomí se používají na to, aby člověk nějakým způsobem evokoval silně nabitý emocionální obsah. Takže když se rozdýcháš tím holotropním dýcháním, nebo když se ponoříš do té hypnózy, nebo když se napiješ té ayahuasky a začneš plavat v různých rovinách vědomí, tak v tuhle chvíli silně nabitý emocionální obsah přirozeně vyvírá na povrch. A najednou se objeví noční můry, který jsi měla jako dítě, najednou se objeví, co tě dělal brácha, když jste byli malí, najednou se objeví, jak si z kolíbky pamatuješ, jak táta mlátil mámu, najednou si pamatuješ první šikanu po nástupu do školy nebo do školky. Věci, které náš mozek vytěsnil, vyhodil, odstranil a odsunul, se najednou vyplavou na pódium, na povrch a řeknou si o pozornost, protože je to silně emocionálně nabitý obsah. Dává tohle smysl? Tak tohle je o tom něco měnit ve svým podvědomí, ale to všichni jste věděli, už když jste sem přišli. Já jsem akorát nechtěl, aby někdo jsme úplně opustili. V zásadě na dvou úrovních to bude fungovat. Na první úrovni to bude ta interpretace reality. Prostě a jednoduše vidíš jenom to, co jsi přesvědčený, že může existovat. Kdo si vás koupil někdy auto? Jasně? Ještě asi spousta dalších, co nezvedli ruku. Pamatujete si, že když jste si koupili tehdy tu Kia, to Hyundai, nebo toho Bavoráka, nebo to Volvo, že od následujícího dne po celé Bratislavě začalo jezdit od té značky mnohem víc aut? Takže víte všichni, kam mířím. Všichni znáte to, že jste si udělali těhotenský test, dvě čárky pozitivní, nebo jedna čárka? Já vím, já mám dvě děti a vás zkouším. Tak... Dvě čárky jsou pozitivní a od té chvíle se změnila vaše percepce reality, vaše vnímání reality. Možná ta holka do minulý soboty koukala na ulici, který DJ hraje příští víkend v kterým klubu a najednou vidí, tady prodávají kočárky, tadyhle jsou mikrojesle a všude maminky s bříškem pochodujou po Bratislavě. Tak na první úrovni tenhle ten program v našem podvědomí, třeba výborně máte naprogramovaný svoje jméno. Jak se jmenuješ? Ahoj Magda, já jsem Mark. Magda máš naprogramováno. Když budeš sedět v restauraci a vedle u stolu poběží jiná konverzace, tak nejseš drbna, to vidím, takže nebudeš poslouchat dlouhým uchem, co si povídaj, ale budeš se věnovat svýmu. Ale ve chvíli, kdyby řekli Magda, tak je to spouštěč, který zapne tvoji pozornost. Dává to smysl? Stejně tak jsme naprogramovaní na spoustu věcí, které určujou, co se vejde do těch našich brýlí, kterýma se díváme na svět. Jsou to skutečně jakýsi brýle, kterýma my se díváme na svět, který určujou, co z toho světa vidíme. Třeba, že vidíme víc Hyundaiů, nebo že vidíme víc těhotných, nebo úplně cokoliv. Dává tohle smysl? Bohatý lidi říkají, peníze leží na ulici. Protože bohatý člověk má nasazený brýle, například brýle uspokojování cizích potřeb. Furt hledá, co kde lidem chybí a kde by to naplnil a vydělal na tom peníze. Protože má brýle vidění těch lidských potřeb, tak vidí všude na ulici peníze. Všude se dá něco udělat, co by vydělalo velký prachy. Vedle jde chudý člověk, ale on nemá nasazený ty brýle toho podnikatele. Nemá nasazený ty brýle toho servismena, který poskytuje servis, aby dostal peníze. No tak čumí po ulici a žádný peníze nevidí, že? Tak jsou to ty brýle, kterýma se díváme na svět, ať už je to peníze ležejí na zemi, nebo jsem teďka těhotná, tak mě zajímají všichni, co jsou těhotní a vidím a identifikuju všechny, co jsou těhotní, nebo že naučíte se nový slovo a od té doby ho slyšíte všude. Jo. Tak na první úrovni reality ovlivňujeme tu realitu už jenom vůbec tím, že ji vnímáme nějakým modifikovaným způsobem. Na druhý úrovni té reality je to vyzařování. Každá mezilidská interakce je vlastně vibrační interakce. My opravdu reagujeme na lidi podle toho vibrační úrovně. Není to tolik o těch slovech, které říkám. Hele, úplně na rovinu. Váš zážitek z teďka toho povídání, který tady máme, je na jednu stranu definovaný vším tím, co já tady povídám. Doufám, že mluvím dost chytře. Ale není to to hlavní. To úplně hlavní, co definuje ten zážitek, je prostě pocit, je to vibrace, je to nálada, která tady vládne v sále. Vzhledem k tomu, že budeme mluvit o věcech, které přinášejí naději, naprostá většina z vás se na konci toho, až skončíme, bude cítit líp, než když jsme začali. Což je úžasný. Tak zážitek
z manželství není o tom, co se v tom manželství děje, nebo co kdo říká. Zážitek z manželství je vibrační záležitost. Dává to smysl? A stejně tak zážitek z práce, zážitek ze svého těla, zážitek z komunikace s jiným člověkem. Je to prostě nějaký emoční vysílání, to nejsou fyzikální termíny, samozřejmě já si je vymýšlím, je to nějaká obvyklá vibrace, nebo nějaký predominantní naladění, převažující naladění, který je taky definovaný programama, který jsou dávno naprogramovaný v té hloubce naší bytosti, říkejme ji třeba podvědomí. A tak, ten magnet si sebou nosíme pořád. Tohle můžeme přeskočit. Kolik máme? 59 minut. Tohle přeskočíme taky. Existuje mnoho různých emočních škál, na který se můžete podívat. Tady je jedna z emočních škál. Tu já promítám jenom proto. Tady jsou i český překlady. Ono je to trošku nějaký zdeformovaný. No? A my jsme mysleli, že to bude promítat dobře. Já se jenom zeptám tady. Když ten laptop podám dozadu, tak ho připojíme a bude to vidět celý, že jo? A já teda s tím nebudu moc operovat, ale snad to nějak zvládnu. No. Tak jo, baterka se vydrží. Tak jo, děkuju moc. Tak, super. Promítat potřebujeme. Já tam mám takovou škálu emoční, kterou chci dneska používat. A ty by chyběly strany a ty strany jsou nejzajímavější, že jo? Protože tam je ta největší deprese, anebo naopak největší slast na těch krajích, tak o to se nemůžeme připravit. Těch škál je mnoho. Ta první škála, co jsem tam promítnul, byla emocionální škála od... No to vlastně není vůbec podstatný. Podstatný bylo, že největší přitahování bylo tam, kde jsou emoce nejsilnější. Tak tím já teďka začnu. Nejvyšší úroveň té přitažlivosti, nejvyšší úroveň toho magnetismu je tam, kde je nejsilněji prožívaná emoce. Proto, pánové, já tady vidím i pár chlapů, důležitá rada pro vás. Dokud vás vaše vysněná dáma šíleně miluje nebo šíleně nenávidí, tak je to v pohodě. To, co nechcete, aby se vám stalo, je, že o vás ztratí zájem. Proč u holek speciálně, vy to víte, proč u děvčat je tak typický, že ta zamilovanost milenecká má tak blízko k té nenávisti? To vidíš všude, že jo? Ty holky nebo ty ženy jeden den někoho šíleně milujou a druhý den ho šíleně nenávidějí. Samozřejmě proto, že ten vztah je charakterizovaný vysokým emocionálním nábojem. Nebo můžeš říct, hodně moc tě ten člověk zajímá. Ať ho zrovna šíleně miluješ, nebo zrovna šíleně nenávidíš, v obou případech tě velmi, velmi, velmi zajímá. Konec vztahu bude, až ten pocit bude ambivalentní, až prostě tě nebude zajímat, až nebudeš nic cítit. Dokud cítíš obrovský vztah je velmi přítomen, ten člověk tě velmi zajímá. A to je pro nás důležitý z hlediska té přitažlivosti. Největší přitažlivou sílu, to je princip zrcadel. Já vám dám ještě několik jiných příkladů, než se nám pustí prezentace. Typicky reagujeme, princip zrcadel říká, nejvíce... Nemluvím moc rychle? Princip zrcadel říká... Nejvíce jsme si vědomi toho, co nejvíce jsme... A toho, co nejvíc nejsme. To jsem trošku zamotal, že jo? Ale já to vysvětlím. Nejvíce jsme si vědomi toho, co nejvíc jsme. Co je nám nejvíc podobný. Co se nám nejvíc líbí. Co nás nejvíc těší. A potom jsme si taky stejně tak nejvíc vědomi toho, čím nejvíc nejsme. Co se nám nejvíc oškliví. Co nám nejvíc nechutná. Co čeho se nejvíc bojíme. A co nejvíc nechceme zažít. Dává to smysl? Jednoduchý příklad. Přijdete do restaurace? Olala, děkuji krásně, úplně perfektní. Já jsem totiž chtěl mít laptop na pódiu, nedal jsem jinak a ono to nefungovalo. Tak se omlouvám a dík. Přijdeš do restaurace? A to si ještě nefotil, tohle nestojí za focení. Hele, přijdeš do restaurace a otevřeš jídelní lístek. A teďka listuješ a na který věci zareaguješ? No na ty, co ti nejvíc chutnají a na ty, co ti nejvíc nechutnají, že jo? Nebudeš listovat, nevím, jak to máte vy, jo? Ale
Někdo by to mohl mít. Jo, oni mají buchtičky ze šodo. Jo, neobvyklý v restauraci, mňám, super, úžasný. Zareaguju na něco, co se mi líbí. O dvě stránky dál. Koprovka. Jo, tak pro někoho. Koprovka je třeba mňám docela. Tak reagujeme na to, co se nám nejvíc líbí nebo nelíbí. Procházíte regály někde v nákupním centru a kupujete hadříky. Hadříky, které ukážete kamarádce, mamce nebo sekře, s kterou nakupujete, jsou přesně ty, který, ježiš, tohle je pěkný, koukni na to. A nebo, prosím tě, kdo si vezme tohle na sebe? Tak my máme tendenci reagovat spouštěčem naším, horký tlačítko, to, co takhle tě spouští, je to, co se ti nejvíc líbí a to, co se ti nejvíc nelíbí. Stejně tak nejsilnější přitažlivost do svého života se týká věcí, které nejvíc chceš a věcí, které nejvíc nechceš. Znáte, to, čeho se nejvíc bojíte, je přesně to, co se stane ve vašem životě. To vás nestraším, to vám oznamuju. No, nevím. To, čeho se nejvíc bojíte, je přesně to, co přivoláte do svého života. A skutečně se to stane. Ve starém zákoně říká Job. Čeho jsem se bál, to postihlo mě. Dolehlo na mě, čeho jsem se lekal. To nekomunikuje nic jiného, než přesně, že tenhle ten typ silného emocionální investice, velikýho zájmu o něco, to je strach z něčeho, je veliký zájem o to. Naše euroamerická civilizace má veliký strach z terorismu. Veliký zájem o terorismus. Veliký zájem o těhotenství mladistvých. Veliký zájem o drogové závislosti. A veliký zájem o spoustu dalších věcí, kterých svojí pozorností tvoříme ještě víc. A tak to, čeho se bojíme, se skutečně bude manifestovat v našem životě a je dobrý to někdy vidět předem. Ta přitažlivost je největší tady ve středu toho kola, tohohle Plučíkova modelu emocí. Já jsem tady dal nějaký český překlady, takže pohoda, radost, nadšení. Bude to nadšení, který má největší přitažlivost. A stejně tak zádumčivost, smutek, žal. Bude to žal, který má největší přitažlivost. Bude to vztek, který má větší přitažlivost, než jenom hněv nebo jenom nevole. Bude to hrůza, která má větší přitažlivost, než jenom strach nebo jenom obava. A tak dál. Bude to samozřejmě obdiv, který má největší přitažlivost, větší, než že někomu jenom věříš nebo ho jenom přijímáš. Dává tohle smysl? Čím silněji je prožívána nějaká emoce, tím silnější má přitažlivost. Jiný model, jo, to nepotřebujeme. A jiný model, který můžeme použít, je model, který používá Esther Hicks, to je ta, podle který původně byl natočený film Tajemství, a tady vám můžu ukázat model, který znáte z toho filmu Tajemství. Jenom kejvněte nějak kolektivně, jestli vám je to povědomí. Tak. A tohle je nějaká pocitová škála, která začíná tady dole a končí nahoře. Tady začíná strachem, depresí, vinou, odmítáním, nenávistí, vztekem, obavama, a potom jde dál. Uspokojení, naděje, radostné očekávání, vášeň, radost, vděčnost až po lásku. To, co dneska je důležitý ohledně toho tématu, který já jsem dneska chtěl přinést, je uvědomit si, že to je škála. Že to je škála, která postupuje. Protože za chviličku budeme mluvit o tom, že když se nalézáte na nějaký emocionální úrovni, nebude vám dostupný udělat příliš velký vibrační skok. A o tom, jak se citově přelaďovat, chci dneska mluvit. Já jsem si pro vás připravil takovouhle škálu mojí, kde začínáme od plus 10 do minus 10. Plus 10 bude láska, vděčnost, oceňování, uznávání. A bude to taky pocit svobody, bude to radost. Vedle něj bude nějaký nadšení, vzrušení, veselost, to řekněme, že bude plus 8. Vedle na plus 6 už budeme mít nějaký optimismus, víru nebo pozitivní očekávání, to je furt ještě super, souhlasíte? A pak to bude pokračovat dál, už jenom ke spokojenosti nebo k naději, pak už přijde nuda nebo pochybnost, případně i netrpělivost někde kolem nuly. A potom už jsme u zklamání a nespokojenosti, pak už přicházejí obavy, veškerý škarohlídství, pesimistický, nevraživost, pak už přichází vztek, hněv, žárlivost, zloba, pomstichtivost a samozřejmě úplně na konci té škály bude ta největší bezmoc úplně na konci, to je ta úzkost, deprese, zoufalství a bezmoc, s kterýma si jdeme k psychiatričce pro psychofarmaka. A teď, dává tohle smysl? Testovací otázka. Kde je největší přitažlivost na této škále?
na obou těch polaritách. Přesný pořadí těch pocitů, prosím vás, neřešte. V tom se vůbec nechceme zamotat. Potřebujeme si jenom uvědomit, že to je nějaká škála. Ale jak ty pocity konkrétně zařadili ve filmu Tajemství? Jak ty pocity konkrétně řadí Esther Hicks ve svém učení, který je takový jedno z nejpropacovanějších v téhle oblasti? Nebo jak je řeší tady Girasa? To není, jak je řadí Girasa, není úplně nejpodstatnější. Podstatný je, aby jsme se naučili vnímat zhruba, kde se na té škále nacházíme. Ale podle vaší rodiny a vašich zvyklostí, pro někoho z vás žárlivost může být horší než vztek, jo? Pokud pro někoho z vás může být někdy obviňování ještě horší formou než třeba vzteklost a tak dál. Může se to lehce měnit, jo? Ale zásadně se to nezmění. Důležitý je, aby jsme chápali, že to je nějaká škála. Tohle asi můžeme vynechat. Tak. Na těch škálách, já se jenom zeptám, je tady někdo z vás dočet tu moji knihu 21 dnů? Tak abych vám to napojil na škály, které používám v té knize, tak jak v té knize se vyskytují pořád takové tři různé škály. Jedna z nich je od oddělenosti k jednotě. Další z nich je od strachu k lásce. Další z nich je od mentality nedostatku k mentalitě dostatku. Tak kdybychom je navázali na tuhle dnešní škálu, kterou já tady teďka promítám, tak asi je jasný, jak by to vypadalo. Nejvíce strachu je úplně vlevo, protože tomu vévodí strach. Čím více cítíme být oddělený od vnějšího světa, tím větší pociťujeme strach, tím větší máme strach, že na nás nezbyde. A z toho vyplývá mentalita nedostatku. To jsou všechno emoce, které se týkají té levé strany té škály. Naopak, ve chvíli, kdy přemýšlíme myšlenkama jednoty, soucitu s těma spolubratrama, velkorysosti s ostatníma lidma, štědrosti a dávání, to jsou myšlenky jednoty. To jsou myšlenky, které nemají strach, že nebude dost. To jsou myšlenky, které přemýšlejí v intencích hojnosti. Proto lidi, kteří se takhle chovají a jsou velkorysí a velkodušní, mají spoustu peněz. Například. A stejně tak tam přirozeně sídlí radost. Když budete přemýšlet nad tím, jak se cítíte, tak na jedné úrovni funguje něco, co je vaše obvyklostní nastavení nebo obvyklostní naladění, do kterého se přirozeně vracíte. To znamená, když jen tak řídíte auto a všechno se vypne, tak se vrátíte do toho, na co jste zvyklí. Na nějaký úrovni té škály jste zvyklí žít. To vás naučili v rodině, nebo jste si to vypěstovali kolektivem ze zaměstnání, kombinací všech věcí. Ovlivnili vás vaši rodiče, ovlivnili vás vaši životní partneři, ovlivnilo vás spoustu věcí v tom, jaká je vaše převažující vibrační úroveň, v který většinu času žijete. Není samozřejmě tajemstvím, že u 600 přítomných žen s umění být ženou je ta úroveň daleko vejš než u průměru slovenské populace. Proto jste dneska tady. Tak je to ta obvyklá. Ale co bych doporučoval pozornosti, je právě to chápat ji jako vztažnou ke každému určitému předmětu. To znamená, když se teďka zamyslíš nad svým vztahem, kde na té škále se nachází ten pocit, který ze svého partnerského vztahu máš? Nebo pokud nemáš žádný partnerský vztah, tak kde na té škále je pocit z toho, že ho nemáš? Je ti to fuk, jsi v pohodě, šťastná sama ze sebou, vděčná za všechno? Nebo maminka otravuje, já se těch vnoučat nedočkám, jo? A ty už jsi někde tady mezi netrpělivostí a nespokojeností, jo? Nebo biologické hodiny bijou a doktor říká, no po 35, než budete rodit, tak se tady zastavte, my vám uděláme testy teď. Ježíš, co to je, jo? Tak už jsme někde tady. Pak je to samozřejmě hněv, žár a tak dále. Když pomyslíte na svoji finanční situaci, kde na té škále se nalézá to, jak se cítíte ohledně své finanční situace? Když pomyslíte na svoje tělo, doufám, že se držíte mých rad, protože tady je spoustu lidí z mých seminářů a já ženám vždycky ukládám domácí úkol obdivovat se nahá před zrcadlem, tak doufám, že to děláte. Tak když pomyslíte na svoje tělo, kde na té emoční škále se nachází pocit z vašeho těla? Tak. Rozhodující je vždycky ten pocit,
který se vztahuje k určitému subjektu. Tedy jak se cítíte ohledně té, který oblasti života bude určovat, jakým způsobem se ta oblast bude vyvíjet. A teď pojďme dál k tomu, o čem jsem chtěl mluvit. Samozřejmě je to teda škála od strachu z peněz k pohodě z peněz, od strachu o vztah po radost ze vztahu. To převažující emocionální nastavení se bude odrážet ve všech jednotlivých oblastech života a nemůže žádnou vynechat a žádnou pominout. Ale to myslím, že vám všem je asi jasný, že to všechno je jedno. Že když se něco učíme, ať to jsou povahový typy lidí, nebo způsob komunikování, nebo cokoliv se učíme, takže to bude platit stejně v kanceláři, jako doma, jako sám se sebou, jako s partnerem, jako s dětma, jako se sousedama, protože principy jsou jedny, zákony jsou jedny a platí všude. Proto ta emocionální úroveň se promítne do každé jednotlivé oblasti života, kterou máte. Možná jste v pohodě ve velké části oblastí svého života, ale je tam jedna, třeba nenávidíte svoje tělo, nebo je tam jedna, nemáte rádi svoji finanční situaci, nebo je tam jedna, nemáte rádi svůj momentální partnerský život, ale jinak se vám docela daří. Teď je důležitý jenom, aby jsme si to uvědomili a aby jsme si uvědomili, že každá oblast bude tímhle dotčená. Možná vás někdy napadlo, já to jenom chci taky napojit na tu škálu, že existují různý typy afirmací. Napadlo vás někdy, že se dá afirmovat různýma způsobama a že je mezi tím rozdíl, že jedni lidi řeknou, chci být bohatý, a někdo klidně řekne, bohatnu, nebo jsem bohatý, nebo řekne, chci být bohatý. Víte všichni, co jsou afirmace? Louis Hay, třeba velká propagátorka. Je to nějaký slovní řetězec, který tvoří nějaký program a já si ho opakuju pořád dokola, aby se mi naprogramoval do toho podvědomí. Dává smysl? Napadlo vás někdy, že je kvalitativní rozdíl mezi těma jednotlivýma prohlášeníma? Jaký? Prosím? Ve formulaci, jasný. Kdo z vás se někdy zabýval tím, jak to formulovat? Že cítí rozdíl mezi tím, co tam je napsaný? No, takže jste se mnou. Dobrý, super, super, to jsem chtěl. Tak přesně tak. Když se na to teďka podíváme, tak vlastně to není vůbec o ničem jiným, než o tom, kde se nacházíme na té škále, co určuje, jakýho prohlášení jsme nebo nejsme schopní. Tedy, na úrovni zklamání, obav nebo nespokojenosti jsme schopni tak maximálně prohlásit, chci být bohatý, a ve skutečnosti skutečný vibrační obsah, doufám, že se zasmějete, ve skutečný vibrační obsah tohodlen z toho křičení chci být bohatý je, sere mě, že nemám žádný peníze, už mě nebaví pořád dřít bídu z nouzí, jednu kapsu prázdnou, druhou vysypanou, trápí mě, že potřebuju věci, které bych si chtěla pořídit, ale nemám je. A tak chci být bohatá. Proto sázím každý týden sportku. Tohle dělá 90-80% populace. Sportku sází v Čechách z 10 milionů lidí, 6,5 milionů lidí. Takže je vidět, že hodně lidí chce víc peněz. Samozřejmě nemají a nikdy mít nebudou. Protože s jejich mentálním nastavením je nemůžou mít. Dává to smysl? To znamená, že pokud jsme schopni jenom prohlásit, chtěla bych být bohatá, tak je to možná zbožný přání, ale majorita té vibrace, která ze mě jde, je vibrace chudoby. Dává tohle smysl? Dává tohle smysl? Není to jenom o těch slovech, které se říkají. Je to hodně o tom vibračním obsahu, který je za nima. A vibrační obsah za slovy chci být bohatý je často cítím chudobu. Když už jsme ovšem na úrovni, tady řekněme někde na úrovni pomezí mezi nudou a nadějí, mezi pochybností nebo trochu netrpělivostí, ale nadějí, že může být líp, tak už budu schopná prohlásit, budu bohatá. Cítíte, jak je silnější prohlášení budu bohatá, než chci být bohatá? Jakmile bychom se ocitli už u optimismu, víry, pozitivního očekávání, tak už je velmi snadný opakovat si nebo prohlásit nebo i před jinýma lidma říct bohatnu. No a pokud jste na tom samozřejmě tak, že to je plus 9 nebo plus 10, tak je velmi jednoduchý prohlašovat jsem bohatá.
Když já učím lidi afirmace, je to někdy trošku problematický, protože spoustu lidí není schopná na začátku tohohle přeprogramovávání se koukat do prázdné peněženky a říkat jsem bohatá, protože si připadá jako kráva. Si. To vás tam učil ten Jirasa, jo? Koukat do prázdné peněženky a říkat si, že jsi bohatá. To je na psychinu. Tak spoustu lidí nezvládne koukat do prázdné peněženky a zůstávat v mentálním nastavení absolutní hojnosti. Protože to není úplně jednoduchý. Stejně tak spoustu lidí nezvládne koukat na snímek rentgenovej rakovinového nádoru a přitom si držet představu optimálního zdraví a perfektního fungování organismu. Chápete mě, co myslím? Pro ty lidi, pro který to není dostupný, to není dostupný přesně proto, že nejsou na té škále tam, aby takovýhle ultimátní prohlášení jsem zdravý, jsem bohatá, moje tělo funguje krásně, mám svoji optimální váhu. Jo? Pro někoho, kdo má 50 kilo navíc, kdyby si měl opakovat afirmaci, mám stále svoji optimální váhu a udržuji ji snadno, tak je to vyloženě nasírací něco takového si opakovat, protože cítí tu kontradikci s tím, v čem se momentálně nalézá, no a nemůže tomu v životě věřit. Chápete, co myslím? Proto zvolte vždycky takový prohlášení, kterým si můžete dovolit. Takže pokud jste někde tady v tomhle vibračním pásmu, usilujte aspoň o tohle, nebo ještě lépe o tohle, ale opakovat si tohle v tuhle chvíli bude asi dost bezpředmětný, protože je to od vás daleko, jenom vás to kopne. Je to jenom kývněte, jestli... Okay. Nemusím všechno rozvádět tolik. Ten pohyb po emocionální škále, který já jsem chtěl dneska probírat, první jeho princip bude, že existuje nějaký dostupný pásmo. Existuje nějaký dostupný pásmo, v kterém my můžeme operovat podle nálady, v který se zrovna nalízáme. Řekněme, že teďka tady v tom příkladu jsme někde u obviňování, pesimismu a nevraživosti a chceme s tím něco udělat. V tuhle chvíli máme nějaký dostupný pásmo, který sahá tadyhle, řekněme, když jsme na minus 4, někde, já nevím, od minus 7, tadyhle do 1 a mezi tím se můžeme hejbat. Tady můžeme dělat nějaký posuny výš nebo posuny níž, ale najednou skočit sem na plus 10 je dost nereálný. Dám jednoduchý příklad. Seš na minus 4, obviňování, pesimismus, nevraživost. Jo? Zrovna ses pohádala se svojí dcerou, nebo zrovna si za sebou zabouchla dveře, no to je jedno, prostě něco se stalo. Tak. A teďka... spoustu věcí, že jo, co se může stát, no? A teďka máš před sebou tu svoji úžasnou nástěnku vizí, doma v obýváku, nebo v kuchyni, nebo v kanceláři. A tam jsou všechny ty úžasné věci, ty krásný dovolený, a ty opálený snědý těla, ty svaly a vyrýsovaný břicha, a ty Maledivy, Seychelles, Reunion a Bora Bora, samozřejmě. A ten barák s bazénem a tenisovým kurtem a všechny ty další věci tam na tebe koukají z té nástěnky. Ve chvíli, kdy jsi tady minus 4 a koukáš se na tu nástěnku, která je tam celá plus 10, že jo? Tak tě to akorát nasírá. Já se omlouvám za ostřejší slovo, ale myslím si, že je to přesnější slovo než naštvává. No. Protože je to příliš velký vibrační skok. Já vám teďka chci dát dva příklady takových vibračních skoků, který lidi někdy špatně chápou. První z nich bude uklidňování vzteku. Velmi typický příklad a schválně řekněte, jestli tohle jste někdy zažili. Máte člověka, který je minus 10, je na prášky. Úzkost, deprese, zoufalství, bezmoc. Souhlasili byste se mnou? Já budu na chvilku trošku statičtější, aby si to mohl natočit. Tak, je na té úrovni minus 10. Mimochodem, to je víc lidí, než se zdá. Jak dělám s těma různýma psychoterapeutickýma metodama, rok za rokem víc a víc, tak vidím, jak velký množství lidí se nachází v této situaci, že většinou to nejsou úplně lidi, kteří by přišli na můj seminář. Ono, když jsi apatický a v depresi, v úzkosti a v zoufalství a hlavně v bezmoci, tak sedíš doma, často narvaný práškama, a nebo chodíš kolem Nuselského mostu. Jaký tady máte most v Bratislavě? To je jedno, to nepotřebujete. Tak, pointa.
na téhle úrovni, představte si lidi, který znáte, který někdy zažili něco, čemu by se dalo říct deprese, zoufalství, pocit bezmoci. Tak čas od času se stane u takovýhleho dospívajícího člověka nebo dospělého člověka, ženy nebo muže nebo dítěte nebo kohokoliv, že najednou propadne vzteku nebo hněvu. Je to tak? A začnou se doma rozbíjet talíře. Začne s někým cloumat, ty hajzle, ty za to za všechno můžeš, kde já bych byla, kdybych tebe nepotkala. Jo? Teď se slekla, viď? A přijde nějaká takováhle velmi vypjatý projev, který nějakým způsobem ventiluje velkou míru hněvu. Jenom kejměte, jestli souhlasíte, jestli se to může stát. Proč se to děje? Děje se to proto, že ten vnitřní léčitel automaticky volá potom, aby pomohl posunout ten emocionální stav. A nejbližší dostupný místo tady odsud z té minus desítky je nějaká minus devítka nebo minus osmička nebo minus sedmička. Vibrační skok úplně na druhou stranu není v tuhle chvíli možný. To dostupné pásmo se pohybuje někde tady, to znamená, to jsou ty dostupné frekvence, nálady, které můžeme v tu chvíli získat. A ten vnitřní léčitel to sepnul, když už jsme dlouho byli v zoufalství a bezmoci, dlouho v takový té apatii, tak ten vnitřní léčitel sepne posun k vzteku, k zuřivosti. Potom samozřejmě k těm dalším emocím. A my můžeme najednou začít rozbíjet talíře, začít se vztekat. A já se vás zeptám, cítíte z toho, že vztekat se, revoltovat, zlobit se, je trochu lepší stav než bezmoc, beznaděj a deprese? Cítíte to, že to je lepší stav? Ženy tohle velmi dobře vědí. Proto se někdy rozkřičejí. Ve chvíli, když jsou dlouho v traumatické situaci, tak přirozeně přejdou k hněvu. Problém je to, že okolí je začne uklidňovat. A to je to nejhorší, co můžete tomu člověku udělat. Okolí jí řekne, prosím tě, uklidni se, Ježišmarja, tak tady nedělej takový teatr, teď jsou tady lidi, povíme si to doma. Tedy jinými slovy, je to nepatřičný, jak se teďka chováš. Měla by ses ovládat, neměla bys rozbíjet ty talíře a rozhodně bys neměla křičet. Nebo to řekneme dítěti, nebo to řekneme komukoli. A co to způsobí v tu chvíli? No způsobí to samozřejmě to, že toho člověka kopneme zpátky do té deprese a úzkosti, protože on vidí, že to, co už mu teďka pomáhalo pomalu přelaďovat na vyšší úroveň, je totálně společensky neakceptovaný. Jo? Stejně tak dítě ve škole, kdyby se začalo zlobit, tak je velmi rychle vykázaný do správných mezí. Naše společnost umí velmi rychle uklidňovat problémové typy. Jo? A tím, že je zase uklidníme, je kopneme zpátky na tu minus desítku. Protože kdyby chvíli běsnila, kdyby ty si chvíli běsnila, zrovna když potřebuješ. Ženy potřebují občas trochu běsnit. Naopak, je to sexy. Furiosity. No. Tak tohle ta furiosita v ženských, to je přece nejvíc sexy na nich, že jo. Tak kdyby si zaběsnila trošičku na té minus osmičce, tak emocionální přelaďování se často odehrává ze sousedního políčka na sousední políčku, často v řádu desítek vteřin až minut. Projít celou škálu, úplně od spoda, úplně nahoru, při cíleným úsilí, může trvat několik týdnů. Tak jako jiné věci v osobním rozvoji vždycky trvají několik týdnů. Život se dá opravdu změnit za 3 týdny, za 6 týdnů, za 3 měsíce. Se dá otočit život na ruby. Finanční situace, vztahová situace, zdravotní situace. To jsou všechno věci, které se dají lusknutím prstu otočit, když člověk začne fungovat jiným způsobem. Tohle učím lidi celých 25 let své kariéry, co učím. A tak z toho, z té zuřivosti, z toho vzteku nebo z té pochybnosti už by najednou bylo dostupné jenom obviňování a pesimismus, což už je super proti tomu, je to tak, obviňování. A z toho obviňování už by bylo dostupné zklamání a nespokojenost. Souhlasíš se mnou, že zklamání je úplně zlatý proti depresi? No a to je přesně ono. Takže kdyby my jsme ty lidi, kteří začnou šílet a vztekat se, nechali a dali jim prostor přirozeně následovat svoje vnitřní volání, protože ty spouštěče, ten vnitřní léčitel, který ho třeba spustíš dýcháním do čaker, ten vnitřní léčitel, který ho spustíš holotropním dýcháním, ta vnitřní inteligence, vnitřní dítě, božská inteligence, můžete tomu nazývat jakkoliv chcete, která se probudí s tou medicínou, s touhle terapií, s touhle technikou, s touhle metodou, tak tato přesně vede správným směrem, protože ona ví přesně, co má dělat. A kdyby my
kdybychom ty lidi nechali trošičku šílet, tak oni by za chviličku se posunuli výš a výš a výš a výš a mohli by po té škále postupovat. Druhý příklad, který jsem... Ale my uděláme to, že je pěkně zase kopneme zpátky. Druhý příklad, který jsem si na tohle to připravil, je příklad, který je o tišení pláče. Uklidňování pláče. Nebre, no. Když řekněme, budeme na úrovni třeba tý minus čtyřky obviňování, pesimismus, nevraživost, tak se může stát, že se rozbrečíme. Pláč je ventilující emoce, která nechává výjít ven spoustu věcí. V těch čistících metodách všech těch různých technik hlubších, který jsem jmenoval, je to přesně zvracení, průjem, spavost, pláč a některé další projevy, které jsou průvodním jevem vyplavování bordelu. To znamená, když se prostě bordel dostává ven, tohle jsou jeho průvodní jevy a lidi to často potřebují vyblít, vygrcať. Takže zvracení je přesně typický čistící mechanismus, stejně jako slzy. Na jedné úrovni tečou slzy z očí. Slzní kanálky produkují nějakou vodu. Na jiný úrovni je tady energetická úroveň, na který odchází něco zevnitř z té energetické úrovně s tím, jak vytéká ta voda z očí. A tak... Když my pláčeme, je to přirozený impuls, který nás zase vede nějakým směrem po té emocionální škále. Protože ten pláč, ten už by byl spojený jenom se zklamáním a nespokojeností, což je zase o trochu lepší emoce, než tak, kde jsme byli předtím. No ale přijdou všechny dobře míněné rady. Nebreč, on ti za to nestojí, teď je to kreten, nebreč, tady máš kapesník. A my snažíme se lidi odrazovat od pláče, je to tak? V naší civilizaci. Je to velmi typický. Já se to pamatuju úplně od malička, že když někdo začal brečet, tak ho často od pláče odradili a kopli ho pěkně zpátky. Tak tohle to byly dva příklady, kterýma jsem chtěl uvést to, že existuje určitý operační pásmo, v rámci kterého operuješ, a že nemůžeš najednou udělat obrovský vibrační skok na druhou stranu té škály. Dává to smysl? To přelaďování se odehrává... Je to máme dobrý čas. Bych měl říct nějaký vtip, ještě máme půl hodiny furt. To přelaďování se odehrává tím způsobem, že je to něco jako plavit se na myšlenkách k lepším pocitům. Co mám na mysli? První věc, kterou si budeme potřebovat vybudovat, kterou si budete potřebovat vybudovat, pokud vás tohle zaujmulo, ještě zpátky. Ještě jedna vložka. Tak, jenom tu škálu potřebuju. Někdo z vás, kdo má trošku pragmatičtějšího ducha, takového logičtějšího ducha. Já to zhasnu, aby vás to nerozptylovalo. Někdo z vás, kdo má trošku pragmatičtějšího ducha, trošku logičtější přemýšlení, tak možná teďka ještě jste úplně nedocenili hodnotu toho naučit se plavit po té emocionální škále. Já vám jenom chci říct, podle mýho názoru, podle názoru Marka Dirasy, ještě připomenu na začátku. Pamatujete na dvě strategie, o kterých jsme mluvili, když někdo chce udělat velký biznis? Jedna z nich je, že si to prostě hrozně přeje, hrozně tomu věří, hrozně se na to těší a má z toho velikou radost. A ta druhá strategie byla ta strategie. Tak. No a kdybych já měl říct za Marka Dirasu, dosáhnul jsem v životě spoustu věcí tím druhým, ale ty největší zázraky jsem dosáhnul výhradně tím prvním. A tak naučit se plavit po té emocionální škále vám zařídí v životě úplně všechno. Prostě úplně všechno. Prostě totál všechno, o co stojíš. Já budu ještě víc ezoterický, jo? A udělám některé dost ultimátní prohlášení, které jsou teda jako dost ostrý. Já nedělám takovýhle ostrý prohlášení, ostrý soudy a tak. Teďka chci jeden takovýhle vyšknout. Chci to opravdu hnát až ad absurdum, aby jsem zdůraznil, jak nesmírně zásadní, všeobjímající se domnívám,
že práce s vlastním emocionálním stavem je. Chci říct tohle. Jestliže se ohledně nějaké situace cítíte permanentně, trvale a výhradně dobře, tak prostě nemůže dopadnout špatně. Jestliže se ohledně nějaké situace, události, okolnosti nebo vztahu cítíte trvale špatně, tak prostě nemůže dopadnout dobře. To znamená, jestli chlap, za kterým se domů vracíte, se vracíte s určitým emocionálním rozpoložením a pokud by to bylo nízko na té škále, tak ať se bude dít, co se bude dít, tak to prostě celý dobře nedopadne. Teď neříkám, co je dobře, co je špatně. Jestli špatně je rozvod, nebo dobře je zůstat spolu, to je velmi pochybný. Jo? Někdy rozvod může být nejúžasnější věc. Takže nemyslím dobře nebo špatně, jestli spolu vydržíte, nevydržíte a tak dál. Já teďka vůbec nechci fušovat do vztahu. Vím, že tady je dneska Aleš Kalina, který má daleko přesnější strategie na operování v našich vztazích. Ale teďka mluvím obecně a vztah je jedna z těch rovin, finance jsou jiná z těch rovin, zdraví je další z těch rovin a tak dále. Jestliže ohledně něčeho máš permanentně trvale dobrý pocit, štěstí a dobrou náladu, tak to prostě nemůže dopadnout špatně. Dává vám to smysl? Jestliže ohledně něčeho máš trvale špatný pocit z toho zaměstnání, špatný pocit z toho šéfa, špatný pocit z toho chlapa, špatný pocit z toho klienta, špatný pocit z tohohle baráku, co jsme se sem přestěhovali, špatný pocit z tohohle bytu, špatný pocit. Jestliže z něčeho máš trvale špatný pocit, tak to prostě nemůže dopadnout dobře. Nevím, jak moc si myslíte, že váš život je řízený vnějšíma okolnostma a událostma. Kdo zrovna vyhrál volby, jaká je na Slovensku kupní síla, jakou máte vy marketingovou strategii. A já nevím, jestli jste se narodili v dědině s 5 popisnýma číslama a kupou hnoje, nebo v obrovský metropoli, jestli cokoliv. A nebo jak moc si myslíte, že váš život je řízený primárně a predominantně vaším vyzařováním. Já můžu mluvit za Marka Girasu. Můj život je řízený mým vyzařováním. Já mám nesmírně chytrý mozek. Já umím umyslet a ustrategizovat věci perfektně. V té korporátní sféře umím s těma lidma mluvit tak příčetně, že mě zvou na mentoring boardu evropských bank. Já nejsem úplně ezoterický pošuk. Ale jestli chcete ode mě upřímný dobrozdání, tak všechno, co v životě dosahuju tím, že pracuju na tom, abych se ohledně toho cítil dobře, tím, že to vizualizuju, tím, že si to představuju, tím, že v to věřím a často aniž bych měl ánunk, jak se to dělá. Když jsem se rozhodl, že moje kniha bude bestseller, já jsem vůbec nevěděl, kolik si berou distributoři, kolik má Vývek nebo Moniová za knížku, jsem vůbec netušil. Nevěděl jsem, co to znamená mít velkého vydavatele, nebo jak se domluvit s Dobrovský, Pantarej, Kenzelsberger. Jo, vy tady máte Pantarej, že na Slovensku, nebo Martinu Seská. Tak to byly věci vůbec, které jsem nevěděl. Jediné, co jsem věděl, je, že to bude bestseller. Taky byl. A teď pohyb po té emoční škále. Myšlenka držená určitou dobu začne mít tendenci přitahovat další podobné myšlenky. Je to zhruba 21 vteřin, to je taková moje básnická licence, některý neurovědci říkají 18 vteřin, některý 24 vteřin, tak jsem si to zprůměroval, 21 je moje oblíbené číslo, ale je to jedno. Myšlenka držená 21 vteřin už má tendenci, to je ta první sirka, co se tady rozhořela, zavolat další myšlenky, z toho by ještě nebyl oheň, z těch 21 vteřin, co udržíte nějakou myšlenku, ale už má tendenci zavolat další myšlenky jí podobné. Slyšíte ráno písničku v rádiu a ještě v poledne si ji zpíváte. Jo? Ta písnička pravděpodobně se díl než 21 vteřin držela ve vaší pozornosti a tím začala volat další podobné myšlenky a to už se potom kumuluje, balí a zvětšuje. Dává smysl? A teď, aby jsme tu myšlenku byli schopní těch kritických 20 vteřin udržet, obrovskou pomůckou může být tuška a papír. Mezitím si můžete připravit tušky a papíry, protože za chvilku si to vyzkoušíme a budeme něco psát. Máte tušky a papíry? Super. A ještě teďka nepotřebujeme. Tak, jenom si je zatím můžete vyhledat, vyžebrat někde kolem a tak. Když myšlenku udržíme třikrát tuhle dobu, třikrát těch 21 vteřin, začíná skutečně startovat přitažlivost toho, čemu se ta myšlenka věnuje. A tak.
Hele, baví vás to zatím? Já si myslím, že jo, mě by to taky bavilo. Tak papír už asi máme. No, není to někdy úplně jednoduchý, víc sehnat papír, počkáme ještě. Jak jste na tom s pozorností po celém dnu? No. Zvládáte to ještě? Ještě bude Adelčino talk show, já se na to těším. No. Tak, můžeme dál? To, že myšlenku napíšeme na papír, to znamená větu, která přišla nám na mysl, napíšeme na papír, nám totiž pomáhá jí přesně kotvit tu kritickou půl minutu. Proč to teďka říkám? O čem s váma teďka mluvím, je to, že lidi... Tak. Co mi je tady rozptiluješ? Tohle je důležité teďka. Potřebujeme se soustředit, proto jsme udělali takovou pauzičku, aby jsme se trošku zregenerovali pozornost. Tak, co jsem chtěl říct? Výborně, kritická půl minuta, děkuju. To, že jí napíšeme na papír tu myšlenku, nám pomáhá udržet kritickou půl minutu u ní pozornost. Proč je to důležitý? Je to důležitý proto, že když jsi v nějakým takovýmhle stavu, tady třeba minus 4, minus 6, minus 8, není úplně jednoduchý se někam přeladit. A to může být jenom třeba veliký smutek třeba z toho, že vám umřel domácí mazlíček, s kterým jste strávili poslední dekádu života. To může být opravdu jako hluboce prociťovaný žal, který najednou jako ne a ne odejít. A to, že si vybereš nějakou super myšlenku, vzpomeneš si na ní, vůbec nemusí nic znamenat. Přečteš si všechny svoje afirmace ze svého diáře a nic. Koukneš se na nástěnku vizí a nic. Prostě najednou to nefunguje. Proto je důležitý být schopný tu myšlenku chviličku udržet. Protože myšlenky rychle přijdou a pokud se od nás odrazí ta myšlenka, protože je příliš daleko, je to příliš velký vibrační skok, tak my tu myšlenku nechytneme a ona je pryč a my jsme zpátky v těch predominantních depresivních myšlenkách. Dává to smysl? Proto při tom přelaďování ukotvit tu pozornost třeba na tu inkriminovanou půl minutu, tím, že si tu větu musím dozapsat celou, je přesně to, co nám pomáhá udržet tu pozornost kriticky důležitou dobu, aby se něco začalo měnit. Napište si na papír svůj největší životní problém. Pokud máte vedle kamarádky nebo lidi, kteří nechcete, aby to viděli, napište si to svahilsky nebo těsnopisem nebo nějakým kódovým jazykem. Ale skutečně napište si před sebe, ať ho vidíte, svůj největší životní problém. Nemáš žádný problém. Oh. Tak. Máme něco? Máme něco? Kdo něco má? Napsal. Kdo něco napsal? Výborně, skvělý, perfektní. Teďka prosím vás, instruktáž. Vy nejste chlapi, takže to je s váma jednodušší, protože nemáte takovou tendenci být furt logický. Budeme psát věty, které se nějakým způsobem týkají toho tématu, který máte teďka napsaný na papíře, ale není vůbec důležitý hledat skutečné řešení. Budete prostě přemýšlet a budete jedinou věc hodnotit. Jestli to je myšlenka, která vede k lepšímu pocitu, nebo myšlenka, která vede k horšímu pocitu. Jenom o to jde. Na faktickém obsahu těch myšlenek nezáleží vůbec. To znamená, že přeji si dlouhodobě třeba zhubnout. Já ne, jo, to je příklad. Přeju si dlouhodobě zhubnout. To znamená, že napíšu ten problém a to bude. Jsem tlustá jako prase a už se s tím neudělala nic 15 let. Jo? To je název toho problému. A teďka chci hledat myšlenky, které buď mě povezou na té emocionální škále výš, protože je to vždycky myšlenka, která sebou nese pocit. To, co my se chceme naučit, je plout na myšlenkách směrem k lepším nebo směrem k horším, to asi ne, pocitům, ale minimálně naučit se vnímat, jak se plavíme na myšlenkách nahoru, nebo jak se plavíme na myšlenkách dolů. A tohle je cvičení přesně na to. Protože naprostá většina lidí není naučená si permanentně uvědomovat, jakže se v aktuálním okamžiku cítí.
Prostě nejsme ochočení, že jo. Naučili nás, když nám nechutnalo jídlo, nevstaneš, dokud to nedožereš. Jo? Naučili nás ve škole, když nás nebavilo sedět v lavici, že se musí sedět až do konce. Naučili nás doma, že vlastně na tom, jak se cítíš, až tolik nezáleží. Je to tak? To je součást výchovy, to je součást ochočování, který se tady na planetě děje samozřejmě všude. A tak my jsme se naučili často odsunout svoji vnímání těch pocitů někam do pozadí. To je všechno typický debilní prohlášení, nejdřív práce, potom zábava. Nejdřív práce, potom zábava, ti vyloženě, zaprvé tě to učí, že práce není zábava, což je opravdu perfektní, dělat něco, co je oprus. A druhá věc, kterou tě to učí, je, že na tom, jak se cítíš, teďka minimálně to záleží. Pak se možná budeš cítit dobře v nebi, až bude práce hotová, nebo nevím kdy, kam až to kdo odsouvá, ale ne teď. A tak my jsme se odnaučili často vnímat, jakže se cítíme. Ono, když někdo je 10 let v traumatizujícím vztahu, který prostě je úplně depresivní, tak to úplně vypne, jak se cítí a prostě o tom neví. A funguje jako stroj a dělá svoje takzvané povinnosti, dělá svoje takzvané úkoly, který si přece vezme a neví, jak se cítí. Proto velká většina z nás, naší civilizaci, se potřebuje znova naučit vnímat, jak se cítím. A to nějakou chvíli bude trvat. Když tomu dáte velmi usilovný trénink, stejně to bude trvat několik týdnů. Budete trvat několik týdnů uvědomování si, jak se cítím, než si to začnete pořád vnímat. A co je pak výhoda toho? Jakmile to začnete permanentně vnímat, tak když vám něco naruší tu vibraci, tak vy to hned zpozorujete a můžete to okamžitě začít opravovat. Zatímco většina lidí tohle nespozoruje. Přijde něco, třeba jim jenom, nebo ne jenom, no, ale víš co, domácí mazlíček víš, že umře. Tak zase nedělejme z toho tragédii. Když si kupuju psa, tak vím, že tady nebude 30 let. To je jasný. Takže umře domácí mazlíček. To je věc, kterou by asi většina lidí překonala. Souhlasíte se mnou? Nebo je to na sebevraždu? Asi u většiny lidí ne, že jo? Takže je to věc, kterou by většina lidí překonala. Jenže u spousty lidí drobná událost na začátku se stane spouštěčem té negativní spirály, která tě začne šroubovat dolů. Začalo to tím, že se s ním rozešla holka. Ale ta depreze z toho, že se s ním rozešla holka, motání se v myšlenkách nedostatečnosti, nespokojenosti, pochybnosti, netrpělivosti, nejistoty sami sebe a pořád dál a dál, potom najednou v určitý fázi způsobila, že prostě nebyl schopný prodávat svým klientům a vyhodili ho z práce. Deprese z toho, že už nemám ani holku, ani práci, způsobí to, že se točíš ve spirále dál a za chvilku už nemáš ani byt. A za chvilku seš na hlavním nádraží a piješ krabicový víno a žebráš 2 eura. Ale původní počáteční spouštěcí impuls u spousty lidí může být drobná událost, ale oni nejsou schopní skorigovat svůj emocionální stav, protože si to neuvědomějí. Takže ta úžasná hodnota toho, furt vědět, jak se cítím, je přesně v tom, že když to zahapruje, když to zakolísá, potkám blbýho člověka, který má špatnou energii a mě to prostě kazí den, tak jste schopní to okamžitě začít korigovat. A jak jsme říkali, události nebo okolnosti, ohledně kterých se trvale cítíte výhradně dobře, nemůžou dopadnout špatně. A naopak. A tak teďka, nebudeme nic řešit. Nehledáme odpověď na to, že jsem tlustá jako prase a už 15 let s tím nejsem schopná nic udělat. Nehledáme řešení, hledáme pouze myšlenky, z kterých bude lepší pocit. Já vám teď dávám příklad, jo? Vy si pak budete řešit ten svůj problém, co máte na papíře. Ale já dám příklad. Já řeknu si, tak třeba najdu nějakou dietu. Bych zapsala, třeba najdu nějakou dietu. Špatně. No, už jsem zkoušela tolik diet, ještě horší pocit z toho mám. Ježíš, jestli o něčem já nechci slyšet, tak o dietách. Takže to není myšlenka, která vede vejš. Tak co dál? Třeba něco bude fungovat. To jsme si říkali spoustukrát. Horší pocit. Že to není myšlenka, která tě poveze k lepšímu pocitu. Tak co dál? Třeba existuje někdo, kdo byl ve stejné situaci jako já a pak řešení našel. Tomu jsem schopná uvěřit. To je myšlenka, kterou jsem schopná sama se teďka potvrdit. A cítím, že to je myšlenka, po který se plavím už k trošku lepšímu pocitu, protože z ní mám lepší pocit než z toho úvodního tvrzení, co jsem si tam napsala. Dává to smysl? Možná někdo si nemůže napsat, že zhubne nebo něco o dietě, protože už to jsou tak zprofanované slova v jeho podvědomí a vědomí, že už to nechce slyšet. Ale napadne ho něco nového, objevného. Už se těším, až si koupím nové oblečení.
Jo? Tak najednou ta představa o tom oblečení je najednou pozitivní a tak to si zapíšu. A mám myšlenku, po který se plavím na vyšší, lepší pocit. Než tu myšlenku zapíšeš, to trvá zhruba tu inkriminovanou půl minutu. Když tu půl minutu tu myšlenku zapisuješ, tak si ji musíš držet. To znamená, že se přelaďuješ na její frekvenci, což už je o něco vyšší frekvence, než byla ta původní frekvence, že jsem tlustá jako prase a jsem z toho v depresi. Dává tohle smysl? Vypadá to jako dětská hra. Tímhle jste schopný sami sebe totálně zmáknout. Takže a teďka hledáš další myšlenky. Jo? Mám ráda nové oblečení. Mám ráda nové oblečení. To už je zase o dva stupínky dál. Jo? Co dál? Proč mám ráda nové oblečení? Protože mi dávají dobrý pocit z mého těla. Mám ráda dobrý pocit z mého těla. Chápete? Ale nebudou to myšlenky pravděpodobně o dietách, hubnutí, kilojoulech, dortech, cukrárnách, vyžírání ledničky o půlnoci a všechny jiný už příliš pálivý myšlenky, které nebudou způsobovat zlepšení emocionálního stavu. Jenom na mě hromadně kejvněte, jestli tohle dává smysl. To je přesně ono. Tak tohle to teďka chceme udělat s tím problémem, který tam teďka máte. Já nenechám na to moc času, nechám na to půl minutku. Ale zkuste začít psát myšlenky, které se týkají toho tématu, týkají toho problému a vezou vás k lepšímu pocitu. Skutečně to udělejte teď tady, ne až doma, protože když to uděláte teď tady, tak od teďka za minutu si povíme, jak se mezi tím změnil váš pocit z toho vašeho problému. Mimochodem, když jste si napsali ten problém na papír před sebe, tak tady v místnosti klesla nálada. Já vás vidím, odsud ze zhora. Byli jste super šťastní, pravděpodobně jste na svůj problém zapomněli, já jsem vám ho připomněl. Chcete ještě něco připomenout? Víte, že všichni umřete. Jenomže jsme si to dneska ještě neřekli. Tak nejlepší věc, kterou můžete udělat ohledně svých problémů, je samozřejmě dělat si z nich legraci. Proto to říkám. Tak tady trošku klesla nálada. Pojďme teďka pozorovat, co se stane za minutu té vaší práce, když se budete plavit po těch myšlenkách k lepším pocitům, jaká nálada a hlavně, jaký vy budete mít pocit z toho problému, až se na něj budete koukat za minutu. A to teďka udělejte. Protože nezáleží vůbec na žádným faktu. Nic neřešíte, nehledáte řešení. Ten papír, co napíšete, tady hnedka zmuchláte před hltnem a zahodíte. To nebude papír, který vám pomůže zítra tu situaci zvládnout. My vůbec nemluvíme o něčem, co by mělo tu situaci řešit. Moment, ještě teďka vidím v publiku, že to některý z nás nechytli. Tak ještě jednou. Protože jinak to nemá smysl psát. Neděláme vůbec nic, co ten problém má jakkoliv řešit. Jediné, co děláme, je, že v sobotu 14. apríla v sáli hotelu Hilton teďka v příštích minutách třech vám jde jenom o to zlepšit svůj osobní subjektivní pocit. Pak ten papír zahodíte. OK? Takže je jedno, co tam píšete, jenom se to musí týkat toho tématu, týkat toho problému a hledáme myšlenky, které vytvářejí lepší pocit a stále se týkají vztahu, stále se týkají toho těla nebo těch peněz nebo čehokoliv, co zrovna kdo řeší. No vynikající, konečně. Já to řeknu jenom nahlas. Co když nám to téma vytváří tak špatný pocit, že na to vůbec nechceme myslet? No ty seš můj člověk, kvůli tobě jsem dneska přišel. Rovnou ti dám posinku. A přesně kvůli tobě jsem přišel, protože tady se všichni tváří, že žádný problém nemají. Ty jsi mi to dokonce zahlásila z první řady, že žádný problém nemá, na co by ta moje prezentace byla. Jsem moc rád, že mluvíš o tom, že máš tak velký problém, že jenom myslet na něj je ti tak nepříjemný, že se do toho nechceš nořit. No to je přesně ono. Já ti musím ale říct jednu smutnou věc. Pokud to takhle necháš, že to budeš vytěsňovat, tak ohledně té situace to prostě nemůže dopadnout dobře. Nemůže se to vyvinout dobře. Chápeš? Zná jediná možnost je změnit to, jak se cítíš ohledně té situace. Pokud by si měla představu, že nejsou myšlenky, které by ti pomohly, nabízím ti osobní coaching zdarma tady v předsálí, až skončíme a najdeme myšlenky, které povedou k lepšímu pocitu. Někteří z nás se zabetonovali v pocitu, že naše situace je neřešitelná. Okamžitě odjistěte tuhle ruční brzdu. Pokud máte představu, že váš problém, který jste si napsali, je neřešitelný, samozřejmě, že je řešitelný.
Takže hledáme jenom myšlenky, které vedou k lepšímu emocionálnímu stavu. Bez ohledu na logiku, viz příklad toho hubnutí. Než zapíšete každou další větu, váš pocit se postupně přelaďuje. Každá další věta vás naladí na vyšší schůdek, vyšší schůdek, vyšší schůdek. Jenom zaznamenejte, o kolik se tady posunete za 2 minuty. Což je neuvěřitelné. U největšího životního problému. No jo, Marku, ale to ještě neznamená, že v reálném světě se s tím něco stane. Ale znamená. Emocionální náboj každé situace nebo životní události nebo okolnosti tvoří tu životní událost nebo okolnost nebo situaci. Změna toho vkládání, toho očekávání. Například, jak to může dopadnout na poradě zase se šéfem, který ho nesnášíš, bojíš se ho, když jdete spolu do výtahu, tak děláš, že si musíš zavázat kaničku, jenom abyste se nepotkali, ale bohužel každý úterý se musíte potkat na té poradě. Pokud takovýmhle způsobem jdeš na interakci s tím šéfem, no tak samozřejmě nic s tím šéfem nemůže dopadnout dobře. Takže záleží na tvém pocitu. Záleží na tvém pocitu z tvýho domova, z tvýho manželství, z tvý práce, z tvýho těla, úplně ze všeho. Protože to je ta vibrace, to je ta nálada, to je to vyzařování, to je to vysílání ven, který se přesně vrátí v podobě těch faktických událostí a okolností. Takže pokud se vám zdá, že se svým problémem neudělám nic, že si tady budu psát nějaký větičky, které mi trochu zlepší náladu, tak to neudělá nic s mým problémem, tak se mýlíte. Tak, já myslím, že stačí. Teďka uděláme jenom takovou rychlou statistiku, já bych se na to rád podíval. Kdo z vás si napsal nějaký problém, jenom se zeptám? Super, děkuju. Ještě ruce nahoru, já bych potřeboval vidět, jak to bude ubývat. Komu z vás se podařilo napsat nějaký si věty, které se toho týkají, z kterých měl pocit, že má lepší pocit? Výborně. Kdo z vás teďka zaznamenává, že se ohledně největšího svého problému, který jste tam měli, cítíte trochu líp než před těma 4 minutami? Teďka prosím, nechte ruce nahoře. Můžeš mi to prosím vyfotit? Děkuju moc krát. Děkuju moc krát. Jakkoliv vágně, já jsem vybral velmi triviální techniku, abych ji tady mohl rychle vykomunikovat, rychle zkusit a aby nebylo potřeba k tomu moc velký instruktáže. Jakkoliv vágně tohle působí, jakkoliv bezzubě může takováhle technika na někoho působit, protože radši by viděl faktické řešení. Zkuste to dělat 21 dnů. Zkuste se 21 dnů si každý den sednout, 3-4 minutky, nebo když máš chviličku, tak si prostě udělat tohle přelaďování. Tak, ty jsi měla nějakou úplně zásadní situaci. Já ti poradím ještě jednu věc. Když dělám coaching, consulting, všechno možný, tak často se stane, že lidi jsou tak daleko vibračně od nějakého svého přání, že to ani nejsou schopní vyslovit. Že jim to ani nejde přes hubu, že jim to nejde přes rty vyslovit to, co by chtěli. Někdo, kdo je tak dlouhodobě třeba v depresi, osamělej, tak když má najednou prohlásit tu afirmaci, žijí v krásném partnerském vztahu, tak to často není schopný ani vyslovit. Já často takhle s lidma pracuju, někdy to trvá paterou žádost, aby to ten člověk jenom řekl a on to řekne, aspoň spolkne konec věty. Nebo se u toho uculuje přihlouple, aby bylo vidět, že to nemyslí úplně vážně. Prostě nezvládá to vážně prohlásit, protože to je příliš daleko od něj vibračně. Dává to smysl? V takovouhle chvíli velmi nápomocný slovíčko, a není to zase žádná raketová věda, je slovíčko co kdyby. What if? Slovíčko co kdyby vám často může pomoct umožnit to, že připustíte, že by se situace mohla zlepšit. Co kdyby, až zase přijde ségra, tak jsem s ní strávila mnohem lepší čas a atmosféra byla pozitivní. Co kdyby jsme příští měsíc zvládli zaplatit všechny účty? Co kdybych dostala ještě lepší nabídku zaměstnání? Co kdybych potkala muže, který mě zbožňuje stejně jako já jeho? Co kdybych opravdu našla dietu, která funguje? Slovo co kdyby umožňuje našemu podvědomí otevřít se nějaký možnosti. Naše podvědomí přesně ví, co jde a co nejde.
protože to má naprogramovaný. Samozřejmě, že to není pravda, ale ono si myslí, že to je pravda a dělá z toho pravdu. Některé věci jenom připustit je pro nás těžký. Jednoduchá formulace, co kdyby, vám pomůže to odlehčit. To znamená, co kdyby příští výsledky už byly dobrý na krevních testech. To pro někoho, kdo se potácí ve velmi hluboce v nějaké chorobě, je velmi těžký si představit, že příští výsledky budou dobrý. Když jde do té nemocnice po 23. a ty výsledky 22krát dobrý nebyly. Chápete, co myslím? Ale pokud budeš žít v očekávání, že ty výsledky budou zase na houby, no tak přesně voláš to, že ty výsledky budou na houby. Protože jediný, co může ve tvém těle nastolit optimální zdraví samo vevnitř, je absolutní představa a čistá vize optimálního zdraví. Ale vizi optimálního zdraví nemůžeš mít, když víš, že ty výsledky zase budou blbý. A tak to slovíčko, co kdyby příští krevní testy dopadly dobře, ti umožňuje připustit něco, co jinak je vibračně příliš daleko. Dává to smysl? Tak. Jo, aha, mě už utek čas. Tam, tadadá. Tak, jenom jsem chtěl slíbit, někdo se chtěl se mnou fotit, že se všema vyfotím, neuteču odtud, dokud nebude mít fotku každý, kdo chce. A, tak, tamhle jsou u stolku moje knížky, na to jste se mě taky už ptali, já už s tím počítám, takže je takhle na akce vozím a opět. Viděl jsem, jak už jste se na mě rozeběhli z domova s přinesenýma knihama. Neodejdu odsud, dokud nepodepíšu každou poslední knihu, kterou bude chtít někdo podepsat, akorát se s tím tadyhle někam odsunu na chodbu, aby jsme nerušili další program. Budu tam dlouho, takže klidně se účastněte programu a můžete tam tak jako potom odskočit. 26. mája tady v Bratislavě budu mít celodenní seminář, který se bude věnovat výhradně tomuhle tématu. My jsme ho tady teďka otevřeli, měl jsem na to hodinu a 25 minut. Tak jsem se snažil otevřít tu tezi, napojit všechny, potom přinést ten upgrade. Ten upgrade dnešní byl hlavně pohyb po emoční škále. A seminář, který se tomu bude věnovat celodenně, kde budu učit 12 až 15 technik konkrétních, jakým způsobem na tom dennodenně pracovat a kde půjdeme víc do hloubky. Teďka jsme probrali asi 7 slajdů z celkem 50, které tam v té prezentaci jsou, tak tam bude 26. mája tady v Bratislavě. Já vám moc děkuju vůbec za to, že jste dneska tady, i kdyby tady nebyl Girasa nebo byl Girasa, protože to ukazuje, že hledáte, že se zajímáte, že prostě patříte k těm lidem, kteří chtějí tvořit krásnější svět. A já na vás závisím, protože sám tady žít nemůžu. Takže jsem vám moc vděčný za to, že chodíte na každou takovouhle akci, čtete každou takovouhle knihu, posloucháte každou takovouhle nahrávku, za každou modlitbu, kterou večer pronášíte, za každou afirmaci, za každý dobrý slovo, který kolem šíříte, za každou práci na sobě směrem k tomu, abyste se cítili líp, protože to dělá lepší celý svět, i můj svět. A tak já jsem za to moc vděčný. Pak chci zvlášť poděkovat za pozornost věnovanou mně, protože je to prostě úžasný, vlíst do hotelu a jenom než projdu před sálí, tak prostě zažít, že se na vás vrhají lidi, kteří jsou vděční za nějaký velký životní posun. Je to překrásná životní mise. Je to krásný takhle s tím žít a vy mi to vlastně umožňujete. Že kdyby nebyl nikdo, kdo to poslouchá a čte, no, tak bych to nemusel dělat. Že jo? A tak mi umožňujete tyhle ty euforické pocity, ty slzy dojetí nad těma děkovnýma dopisama. A tu radost z toho, že ta moje osobní existence má smysl. Tak děkuju vám i za tuhle pozornost teďka poslední hodinu a půl a chci se s váma rozloučit s přáním, abyste nalezli způsoby, jak se naučit trvale cítit dobře. Protože pak bude všechno v pořádku. Děkuju vám moc za pozornost. Děkuju. Ďakujeme. Ja sem vždy tak prídem a svojou prítomnosťou na pódiu skrátim niekomu potlesk. Tak to som zase tiež teraz urobila. Ten potlesk by asi ešte chvíľu pokračoval. Ale ďakujeme za inšpiratívne techniky. Ja mám vždy rada, keď je niečo také veľmi konkrétne. Takže verím, že odtiaľ to odídete aj z tejto prednášky opäť o niečo posunuté, ale nie príliš rýchlo, lebo potom nebude mať Mark prácu. Takže posúvajme sa, ale tak, aby sme stále ešte potrebovali semináre, dobre? Aby ste aj chodili na umenie byť ženou o rok, nie, že prídete k osvieteniu niekedy o pol roka a budeme tu mať prázdne sály, potrebujeme
vaše zúfalstvo. Tak já to... A vlastne teraz veľmi pragmaticky, áno, pripomínam, že teda ešte tie knižky samozrejme sa budú diať, si povedal, že sa niekde upraceš, čo je dobré, pretože my musíme celú túto sálu upratať, keďže sa tu bude prerábať na tú večernú talk show.